rodině a taky ve školičce, kam dochází děti od 1,5 roku až do 5 let. V dětské skupině a ve školice se snažíme děti vést k samostatnosti, k hygieně, snažíme se rozvíjet celkově jejich osobnost. Každý den s dětima chodíme ven na procházky a taky pro ně máme připravený týdenní program. Obvykle se vztahuje k danému období. V pondělí obvykle míváme tvoření, v úterý máme hudební výchovu, kde děti používají různé hudební nástroje. Ve středu máme pohybové aktivity, ve čtvrtek prvky logopedie a v pátek máme velmi oblíbené vaření. V dnešní ukázce vám ukážeme, jak trávíme odpoledne s dětmi. Pes nám spadla, pes nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pesař není doma a hlavní to neumí. V rámci školičky máme i dopolední školičku, kde chodí děti od 6:30 do 11:00. Chodí hlavně, aby se adaptovali na prostředí a zařadili se do kolektivu.